Om namo Bhagavate Vasudevaya. Aho teja kshatriyanam. Mana bhangam amrishyatam. Balopyayam hridadhatte. Yat samatur asatvachaha. Aho. How surprising it is. Jak podivuhodná je. Tejaha. Power. Síla. Kshatriyanam. Ksatriyu. Of the Kshatriyas. Yes. Mana bhangam. Hurting the prestige. Poškození prestiže. Amrishyatam. Unable to tolerate. Neschopný snášet. Balaha. Only a child. Pouhé dítě. Api. Although. Ačkoliv. I am this. Toto. Hida at heart. K srdci. Dhati has taken. Vzal si. Yat that which. To, co. Samatuhu of the stepmother. Nevlastní matky. Asat unpalatable. Trpka. Vachaha words. Slova. Translation and purport by His Divine Grace Srila Prabhupada Ki. How wonderful are the powerful Kshatriyas! They cannot tolerate even a slight infringement upon their prestige. Just imagine, this boy is only a small child, yet harsh words from his stepmother proved intolerable to him. Překlad a význam od jeho božské milosti Šri Prabhupádky. Jak obdivuhodní jsou mocní kšatrijové, kteří nesnesou sebe menší poškození své cti. Tento chlapec je pouhé dítě a přesto pro něho byla ostrá slova jeho nevlastní matky neúnosná. Purport. The qualifications of the Kshatriyas are described in Bhagavad-gita. Two important qualifications are to have a sense of prestige and not to flee from battle. It appears that the Kshatriya blood within the boy of Dhruva Maharaja was naturally very active. If the Brahmanical Kshatriya or Vaishya culture is maintained in a family, naturally the sons and grandsons inherit the spirit of the particular class. Therefore, according to the Vedic system, the samskara or the reformatory system is maintained very rigidly. If one fails to observe the reformatory measures current in the family, one is immediately degraded to a lower standard of life. Význam. Bhagavad-gita uvádí vlastnosti kšatriů, z nich jsou velmi důležité ctižádost a neohroženost. Kšatriya nikdy neprchá z boje. Je zjevné, že Dhruva Maharaj měl výrazně kšatrijskou krev. Je-li v rodinách bráhmanů, kšatriů a vajšů dodržována tradice, zdědí synové a vnuci povahu svých předků. Védská civilizace proto klade velký důraz na očistný obřad samskáru. Jestliže lidé tato rodinná opatření zanedbají, poklesnou na nižší úroveň života. The translation of the verse again. How wonderful are the powerful Kshatriyas! They cannot tolerate even a slight infringement upon their prestige. Just imagine, this boy is only a small child, yet harsh words from his stepmother proved unbearable to him. Překlad ještě jednou.
Jak obdivuhodní jsou mocní kšatriové, kteří nesnesou sebemenší poškození své cti. Tento chlapec je pouhé dítě a přesto pro něho byla ostrá slova jeho nevlastní matky neúnosná. Hare Krishna. I'm very happy to be with all of you. Jsem velice rád, že jsem tady s vámi všemi. And we discuss here very interesting part of Srimad Bhagavatam. Tady probíráme velice zajímavou část Srimad Bhagavatamu. Dhruva Lila was one of the most favorite Leelas of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Dhruva Lila je jedna z nejoblíbenějších zábav Šri Chaitanya Mahaprabhu. Together with Gadadhar Pandit, they have read these stories of Dhruva Maharaj and Prahlad Maharaj again and again and again. Spolu s Gadadhar Pandit. S Gadadhar Panditem, tak pročítali tady tu zábavu o Dhruvovi a Prahladovi Maharážovi znova a znova. Yes. Gadadhar Pandit was reading and Lord Chaitanya was listening. Gadadhar Pandit četl a Pán Chaitanya naslouchal. And we know that these two leelas are not short leelas, quite extensive. A jak víme, tak tady tyhle dvě zábavy nejsou nějak krátké, jsou to docela rozsáhlé zábavy. But when Gadadhar Pandit reached the end of one leela, Lord Chaitanya said, "Tell me again." Ale když Gadadhar Pandit došel na konec jedné z těch zábav, tak Pán Chaitanya mu řekl, začni znova. Yes. And Gadadhar Pandit was reading and reading and reading, and tears were flowing from his eyes. So much so that his Bhagavatam was completely washed by his tears. A Gadadhar Pandit četl znova a znova a znova a slzy mu kanuly z jeho očí tak, že celý ten jeho Srimad Bhagavatam byl promočen těmi slzami. So when Srinivasacharya came to Gadadhar Pandit to learn Srimad Bhagavatam from him, the copy of Gadadhar Pandit was completely washed away. A když přišel Srinivas Acharya, aby se učil Srimad Bhagavatam od Gadadhar Pandita, tak ty jeho knihy byly úplně promočené. Yes, so it wasn't readable Bhagavatam at all. A už se to nedalo vůbec číst. So he sent him back in Bengal to get another copy because there was no copies of Bhagavatam like here now or in different phones. Everyone has his own copy of Bhagavatam. No problem. Several of them. A Gadadhar Pandit teda vyslal Srinivas Acharyu do Bengálska, aby dovezl nějaké další knihy Srimad Bhagavatam, protože v té době nebylo to tak, že máme vytištěné teďka hodně těch výtisků, anebo že máme Bhagavatam ve svých mobilech. So at that time everyone has to make his own copy, to write the whole Bhagavatam by hand. V těch dobách si to každý musel přepsat ručně, celý ten Bhagavatam. Or if you were wealthy enough, you hired someone to copy for you. Nebo pokud jste byli dostatečně bohatí, tak jste si mohli někoho najmout, aby vám to přepsal. Yes. So when Srinivasacharya came back to Gadadhar Pandit also left this world. Already left this world. Ale když se Srinivas Acharya vrátil ke Gadadhar Panditovi, tak už ho nestihl, protože Gadadhar Pandit už odešel z tohohle světa. Yes. And he was completely devastated, Srinivasacharya. A Srinivas Acharya byl z toho úplně zničen. So, what's so special about this lila of Dhruva Maharaj? Takže co je tak speciálního na té zábavě o Dhruvovi Maharážovi? If you have heard the previous happenings in this lila, you know that Dhruva was trying to climb in his father's lap, who was sitting on the throne. Pokud jste četli ty předchozí verše,
tak víte, že Dhruva Maharaj se snažil sednout si na klín svého otce. Yes, his father was emperor of the whole world, actually, Uttanapada. Jeho otec byl vládce celého světa, král Uttanapada. But although he was so great emperor that everyone was trembling in fear from him, or was grateful that he's the king. And here also Prabhupada mentions what are the qualifications of Kshatriyas. That they are very powerful, never tolerate any infringe on their prestige. Takže i přesto, že Maharaj Uttanapada byl velice mocný a všichni se před ním třásli strachy, a jak tady Kšá Prabhupada popisuje ve významu ty vlastnosti kšatriů, že oni nestrpí sebemenší poškození jejich cti. He was nevertheless weaker than his wife. Tak přesto he was Weaker. byl slabší vlastně než jeho manželka. Yes. And this Suruchi, one of the wives of Uttanapada, was so arrogant that she chased away the king's prince, and she said that no way that you will sit in your father's lap because you've been born from the wrong woman. The wrong woman. Takže Suruči, ta jedna z jeho manželek, tak byla tak arrogantní, že vyhnala Dhruvu pryč, že není hoden toho, aby usednul na klín jeho otce, protože se narodil z lůna špatné ženy. And although Kshatriya's blood, as here Prabhupada mentions Kshatriya blood, is to protect everyone, the emperor Uttanapada was not able to protect his own child. A i přesto, že v krvi kšatriů tak vlastně koluje ta povaha všechny chránit, tak Maharaj Uttanapada nebyl schopen svého syna ochránit. Yes, and the point was that Dhruva, his own son, was looking at him for protection, if you remember from Bhagavatam. But Maharaj Uttanapada didn't say a word. Ale pokud si pamatujete z Bhagavatamu, tak Dhruva, on se na něho díval a očekával tu ochranu svého otce, ale Maharaj Uttanapada na to neřekl ani půl slova. Yes, and that extremely hurt Dhruva Maharaj. So he trembled in anger and despondency. A to Dhruvu velice zranilo a on se začal velice zoufale třást. Yes, and he was crying and wanted revenge. On naříkal a vyžadoval nějakou odplatu. And then he ran to his mother Suniti. A odešel ke své matce Suniti. And he was unable to tell her what happened. A nebyli schopen ani popsat, co se vlastně stalo. But other people from the court, they saw what happened and explained to Suniti, to his mother, very in great detail. Ale ti ostatní lidé, kteří byli přítomní na tom královském dvoře a kteří to viděli, tak matce Suniti to popsali dopodrobna. And these names of wives of King Uttanapada are very significant also. A tyto manželky krále Uttanapády jsou velice významné. The names of them. Ta jejich jména. Yes. Because the wife that king that was favorite of the king was Suruchi. Protože ta manželka, která byla nakloněna králi, tak se jmenovala Suruchi. The king was favorite to her.
A král k ní byl nakloněn. Yes. So, ruchi means what? Co znamená ruči? Taste, yes. Yes. So, ruchi actually means something to enjoy. Ruči je něco, co je hodno požitku. So, he enjoyed with this wife very much. Tak on si se svou manželkou velice užíval. With suruchi. Tou suruči. So, she represents sense enjoyment actually in our life. A ona představuje v našem životě ten smyslový požitek. And Dhruva's mother was named Suniti. A matka Dhruvy se jmenuje Suniti. And Niti means religious principle. A niti znamená náboženský princip. And Su, like with Suruchi, there is also Suniti. Su means that something is very strongly established. A ta předpona su v obou případech, jak suruči, tak suniti, znamená, že ta věc je velice pevně ustanovena. We have some verses in Bhagavata-gita that is using this su, like Raja Vidya Raja Guhyam Pavitram Idamuttamam Pratyaksha Vagamam Dharimam Susukam Kartamavayam. This knowledge is the king of all knowledge and king of all secrets, and we can perceive it directly and brings extreme happiness. Susukam. Tady v tomto verši Bhagavad-gity je vysvětleno, že to transcendentální poznání tak je královské poznání, je to největší ze všech poznání a můžeme ho přímo vnímat a zažívat a to nám přináší susukam, nesmírnou radost. Yeah. And in 7th chapter is described how one jnani actually, after many births, janmanam bahunam janmanam anti jnanamanam prapadati vasudeva sarvamanti samahatma sudurlabha. It says that such Mahatma who at last surrenders to the Lord, knowing that the Lord is everything, is sudurlabha, is extremely rare. Tady v tom druhém verši z Bhagavad-gity tak máme zase příklad toho sudurlabha, to znamená duše, která se odevzdá nejvyššímu pánu, tak je velice vzácná, je to Mahatma. Yes, sudurlabha, extremely rare. Je to velice vzácná. So we have here Suruchi, extreme pleasure. She brings extreme pleasure, and Suniti, she's very religious. Ta Suruchi tak přináší králi nesmírnou radost a Suniti, tak ona je zase velice zbožná. Yes, but conditioned souls, they don't want to follow some religious principles, but they want to enjoy. Ale podmíněné duše, oni nechtějí následovat nějaké náboženské principy, oni si chtějí užívat. But they don't know the secret. Ale oni neznají to tajemství. It is explained in 18th chapter of Bhagavad-gita. Yatada gre vishamiva pariname malitopamam tatsukam satvikam pruktam atma buddhih prasadajam. That happiness in the mode of goodness looks like poison at the beginning and it's nectar at the end. Tady v tomhle verši z Bhagavad-gity je vysvětleno, že to štěstí v kvalitě dobra tak na začátku chutná jako jed, ale na konci jako nektar. Yes, and awakens the soul towards spiritual realization and brings great happiness. A probouzí tu duši k duchovní realizaci a přináší velkou radost. Yes, but the happiness in passion looks like nectar at the beginning, but it's poison at the end. Ale ta radost v kvalitě vášně, tak na začátku
vypadá jako nektar, ale na konci je jako jed. Yes. So, if one is intelligent, he or she should see the consequences, not just immediate gratification. A pokud je člověk inteligentní, tak by měl vidět ty následky a ne ten okamžitý smyslový požitek. Yes. So Dhruva Maharaj received very important instruction from his mother. Takže Dhruva Maharaj od své matky obdržel velice důležitý pokyn. His mother, of course, was extremely religious, and she said, "What your stepmother said, is true." Because we have to remember what she said. She said, this stepmother, she said, "You cannot sit on your father's lap until you perform great austerities, satisfy the Supreme Lord, and finally you are born from my womb." This is the ultimate condition. Takže Suniti, ona Dhruvovi řekla, že ta jeho nevlastní matka Suruči tak ve skutečnosti má pravdu, protože aby mohl usednout na ten králův klín, tak musí provést veliká odříkání, uspokojit nejvyššího pána a potom se narodit z jejího lůna, což je vlastně ta konečná podmínka. So Suruchi actually said that you have to die first. and then if you're fortunate enough, you'll become my son. Ta Suruchi mu jinými slovy říká, ty musíš nejdříve zemřít a pokud budeš mít štěstí, tak se narodíš z mého lůna. Yes, and then you can climb on your father's lap. A potom si můžeš sednout na klín svého otce. Yes. So, although if we can see here that this Kshatriya nature, qualities are actually quite unfavorable for devotional service. There is one great quality described in Bhagavad-gita that Prabhupada here doesn't mention, is great determination, driti. Takže i přesto, že ta povaha nebo ty vlastnosti kšatriů tak jsou docela nepříznivé pro vykonávání oddané služby, tak přesto oni mají jednu vlastnost, která tady není zmíněna, ale která je zmíněna v Bhagavad-gítě, a to je právě odhodlanost, driti. Yes. And we know from Nectar of Instruction, Upadeshamrita, that great determination is one of key qualifications of the devotee in spiritual journey. A z nektaru pokynů z Upadeshamrity tak si dozvídáme, že právě ta odhodlanost je jednou z klíčových vlastností oddaného pro to, aby dosáhl té duchovní dokonalosti. So, Dhruva Maharaj followed the instruction of Suruchi and also of his mother Suniti, because his mother told him, yes, you have to go and perform austerities, so only by this devotional service to the Lord you will achieve your goal. Takže Dhruva následoval jak pokyn té Suruči, tak i Sunity a šel provádět ta odříkání, protože pouze tím, že potěší nejvyššího pána, tak je možné dosáhnout toho vytouženého cíle. And since he was 5 years old, it was quite extraordinary event. So Narada Muni heard about it. Takže jelikož mu bylo teprve 5 let, tak se jedná o velice mimořádnou událost a doslechl se o tom Narada Muni. Yes, because one can go, if such a small child can go in the forest, and even grown up man, what to speak of a small child. But
forest is ferocious, especially in these times. Do lesa může jít jak malé dítě, tak i dospělý člověk, ale v těch dobách ty lesy byly velice nebezpečné, divoké. Yes. It's not like now, because all wild animals actually are wiped out from the surface of the globe. Není to jak dneska, kdy ta divoká zvířata jsou prakticky úplně odstraněná z povrchu země. But at that time the forests were full of ferocious animals. No, ale v těch dobách ty lesy byly plné těch divokých zvířat. And of course you can be killed immediately, actually. A ve skutečnosti mohli vás okamžitě zabít. But Dhruva was so determined that he will go to the forest and perform and find the Supreme Personality of Godhead first. Ale Dhruva byl tak odhodlaný, že si říkal, že půjde do toho lesa a nejdříve najde nejvyššího pána. So this is very important qualification in the process of devotional service. Takže toto je velice důležitá vlastnost v tom procesu oddané služby. Fearlessness. Ta nebojácnost. Fearlessness, that you completely depend on the Lord. Že úplně závisíš na pánu. For example, if you remember from 16th chapter of Bhagavad-Gita, in first verse of 16th chapter, is this first three describe the divine qualities. And the first of all these divine qualities mentioned by Krishna is abhayam, fearlessness. V 16. kapitole první 3 verše popisují božské vlastnosti a jako první z těchto vlastností je zmíněna abhayam, to znamená nebojácnost. Yes, so fearlessness is extremely important, because otherwise we can be too fearful to execute devotional service. Nebojácnost je velice důležitá, protože jinak se můžeme příliš strachovat a bát se vykonávat tu danou službu. Because we are too you are strange in our society if you are devotees, aren't we? Protože v dnešní společnosti, když jsme oddaní, tak jsme takový podivíni tady v té společnosti, ve které žijeme. Je to tak? Even if we don't dress like Vaishnavas, or we don't wear tilak or Vaishnava clothes, but if we follow our Vaishnava principles, we are strange, very much strange. Dokonce i když nemáme na sobě vašnavské oblečení nebo tilák, tak už jenom to, že následujeme ty vašnavské principy, tak jsme prostě pro lidi divní. Not only in the West, but also in India. You are strange. Nejenom na západě, ale taky v Indii. Yes, and many Indian boys and girls that want to become serious in devotional service, in Krishna consciousness, they're forbidden from their parents. A hodně chlapcům a dívkám, kteří se snaží být velice vážní ve vědomí Kršny, tak jejich rodiče jim to zakazují. Yes. So we should be fearless. That means that we turn our back to material energy. Měli bychom být nebojácní a otočit se zády vůči té materiální energii. Yes, because material energy is very alluring. It's very tasting, and it can allure you in some trap. Protože materiální energie, ona nás neustále testuje
a pořád nás stahuje do různých pastí. Yes, looks very nice and so on, and enjoyable, but actually she's merciless killer. Vypadá to velice hezky a že si toho budeme užívat, ale ve skutečnosti materiální energie je nemilosrdný zabiják. Yes, there was a child story. Maybe you also have this tale of I don't know what's the English word. We said in Slovene, Janko in Metka. There was two brother and sister, small boys, boy and girl, who were from very poor family, and then father took them into the forest because he couldn't support them anymore. And what do you know which story it is? How do you say? Jeníček a Mařenka. How? Jeníček a Mařenka. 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 Takže máme taky v češtině ten příběh, pohádku o Jeníčkovi a Mařence, kteří byli sourozenci a oni pocházeli z velice chudé rodiny a jejich táta, jelikož už neměl na to je udržovat, tak je prostě zavedl do lesa. And then they, although Jeníček, he was leaving drops of bread that he would find the path back from the forest. The birds came and ate all these drops of bread. Takže i přesto, že Jeníček cestou drobil chleba, aby si takhle vyznačil tu cestičku, aby se pak mohl dostat zpátky z toho lesa, tak co se stalo, že ptáci mu těch kousky chleba snědli. So they lost their way and they were lost in big forest. Takže se stalo, že Jeníček a Mařenka se ztratili v tom hlubokém lese. And finally they came to one very beautiful house. A nakonec se dostali k jedné překrásné chaloupce. And this house was covered with sweets. Ta chaloupka byla pokrytá sladkostmi. And since they were hungry, they eagerly started to eat these sweets. A protože měli hlad, tak s velkou dychtivostí začali loupat ten perníček a začali ho jíst. And then the witch came out of the house. A poté z toho domečku vyšla Ježibaba. Yes. And she was very nice to them at the beginning. A zpočátku byla k ním velice milá. Yes. But then she captured this Jeníček. A potom popadla toho Jeníčka. And captured him and put him in some cage. A zavřela ho do takové klece. Yes. And then she fed him very nicely that he would become fat, that he would kill him and eat him. So that was a classical Rakshasi. Ta Ježibaba byla typickou Rakshasi, protože měla tu vizi, že si takto Jeníčka vykrmí a pak ho sežere. Yes. So that's the plan of material energy. Tak takový je plán hmotné energie. Yes. To make us very nicely fat. Nás velice hezky vykrmí. By enjoying material nature. Tím, že si užíváme tu hmotnou přírodu. And then when we are ready to be killed and offered to her nefarious activities, then we are just slaughtered. A v tom okamžiku, kdy přijde ten moment, kdy si zasloužíme být zabiti za ty naše hříšné činnosti, tak ona nás nemilosrdně zabije. Yes, when we are ready, when we are fat enough. Když už jsme dostatečně vykrmeni a tlustí. Yes. So, don't believe the witch Maya.
Takže nevěřte tady té čarodějnici Máji. Yes. We should be extremely determined like Kshatriyas are. Měli bychom být velice odhodláni jako tíhle kšatriové. Yes, and we should be abhayam, fearless, and despite all odds, continue our devotional service. A měli bychom být nebojácní a navzdory všem našim prostě chybám nebo pádům, tak bychom měli pořád se snažit pokračovat s tou danou službou. Yes. Many things can come in the way of our devotional service, but we should be firm very much. Hodně překážek může se objevit na té cestě naší dané služby, ale my bychom měli být velice pevní. And if we show such determination, A když ukážeme takovou odhodlanost, Krishna will send people in our way that will help us. tak Krišna nám do cesty pošle lidi, kteří nám pomohou. Yes, so it's important to take advantage of devotee association, of serious devotee association. Tak je velice důležité využít tu společnost oddaných, společnost vážných oddaných. Yes, because if the devotees are not serious enough in devotional service, Protože pokud oddaní nejsou dostatečně vážní v oddané službě, then we should know that they are just sent to us. Maybe they are devotees and they will progress, but still we should avoid their association if they are not serious enough. takže ano, Krišna nám je pošle, je to určitá společnost oddaných, ale oni dokonce můžou dělat nějaký pokrok, ale jelikož nejsou vážní, tak bychom se jim měli vyhnout. And that doesn't mean that we criticize them. We shouldn't, because as Jesus said, judge not, lest you will be judged. Ale to neznamená, že bychom je měli kritizovat. Jak říká Ježíš, nesuď hříšníka, ale ten hřích. Nebo ty sám budeš prostě souzen. Yes. But we should seek only association of really, serious devotees. A proto bychom měli vyhledávat společnost velice vážných oddaných. And why is that? Here in the purport, Srila Prabhupada mentions samskaras. A proč? Tady ve významu Srila Prabhupada zmiňuje samskáry. And samskaras are, as here he puts, a reformatory system. And we should maintain it very rigidly. A tady vysvětluje, že se jedná o očistný obřad, který bychom měli důsledně následovat, dodržovat. Yes. Why? Because every impression we get in this world goes into our heart. Proč? Protože jakýkoliv věm, který získáme tady z toho hmotného světa, tak on se nám ukládá v srdci. Yes. That's why, of course, if we go to preach outside, then we are protected by Krishna, personally. Ovšem, když jdeme ven a kážeme, tak Krishna nás ochraňuje. But if we don't associate with other people with intention of devotional service, that should be our intention to render some service when we associate with anyone. Ale pokud se s lidmi nesdružujeme s tím úmyslem vykonávat oddanou službu, to by měl být vždycky ten úmysl, s kýmkoliv se sdružujeme, tak že chceme dělat službu. Yes, even if there are our relatives who are not devotees or anyone, actually, even if we go to the supermarket or everywhere, if we don't have this idea, I want to perform devotional service, or when I
scroll my phone. I have this idea. I want to perform devotional service. Takže ať jdeme na návštěvu k rodičům, nebo ať jdeme nakupovat do supermarketu, tak pořád musíme mít, or scroll the phone. Nebo prostě si rolovat na telefonu, tak pořád musíme mít ten úmysl, já chci dělat oddanou službu. If we don't have this idea, then all these impressions will go inside our heart without any shield of protection actually. A pokud nemáme takovouhle motivaci a záměr, tak potom každý ten věm tak vstupuje do hloubky našeho srdce a nic mu v tom nezabrání. And it will definitely influence our consciousness. A definitivně to ovlivní naše vědomí. Therefore, these different samskaras are extremely helpful because samskara is meant to be a strong impression on our consciousness. A proto jsou ty samskáry velice nápomocné, protože samskára znamená silný věm. Yes, and most effective samskara is to be, for example, for children especially, is that their parents are really fixed up devotees all the time. A nejúčinnější samskárou pro dítě je, když vidí, jak jeho rodiče jsou velice upevněni v oddané službě. Yes. Otherwise, they can receive information from scriptures, from other devotees, that how important it is to render service. But if the parents are not fixed devotees, then the child will not have faith actually in devotional service. Takže to dítě sice může dostat tu informaci, jak je oddaná služba důležitá z písem, nebo můžou mu to říct druzí oddaní, ale pokud ono nevidí, že rodiče jeho, že jsou upevněni v oddané službě, tak potom ona nebude mít tu víru tady v to. Yes, because he will consider, and the child will consider that my parents really, not maybe intellectually, but in their heart, they will consider that my parents actually they don't have real faith in devotional service. To dítě ne intelektuálně, ale v srdci vlastně pocítí, že ti jeho rodiče nemají tu skutečnou víru v oddanou službu. So, to be any kind of leader, either a king, or a parent, or a temple president, or a friend even, or whoever, is extremely responsible role. Takže pokud chceme být jakýkoliv lídr, buď král, nebo rodič, nebo přítel, tak je to velice zodpovědná pozice. Yes, as was said by Lord Rishabhadev in 5th canto, Gurur nasasyat svajano nasasyat pita nasasyat janini nasasyat devam natatsyan napatishya sasyan namochetsya samapitam yutyum. That no one should become a guru or a relative or even deity or father or mother or a husband if he's not able to deliver those who are dependent on him. Tak jako tady v tom verši z 5. zpěvu Šrímad Bhagavatamu pan Rishabhadev říká, že nikdo se nemá stát otcem, matkou, učitelem, králem, pokud není schopen vysvobodit ty, kteří na něm závisí z koloběhu opakovaných rození a smrti. Yes. So, how much time do we have? We are over time? Usually we stop this time. This time. We can do longer if you want. So, 15 minutes. yes, we will conclude. So, here Narada Muni is astounded actually how wonderful are the powerful Kshatriyas. Narada Muni v tomto verši se podivuje, jak úžasní jsou ti mocní kšatriové. Yes, they cannot tolerate
even a slight infringement upon their prestige. Že nesnesou sebe menší poškození své cti. Yes, mana bhangam, hurting the prestige. Mana bhangam, poškození své cti. Yes, and we know from Lord Chaitanya that we should be amanina. Od Pána Chaitanya víme, že máme být amanina. So if we are amanina, that means that there is no prestige to be hurt. Pokud jsi amanina, tak nemáš žádnou prostě tady tu cti, která by mohla být poškozena. Yes. And it's interesting, I have recently read in Chaitanya Charitamrita Nedávno jsem četl v Chaitanya Charitamritě, how we should not defend ourselves in any situation. že bychom se neměli z žádných okolností bránit. This is very difficult. A to je velice obtížné. Yes, because especially if you are accused of something that we haven't done. Zvláště v situaci, když jsi obviněn za něco, co jsi neudělal. That we are very quick to defend ourselves. No, I haven't done this. Tak jsme velice rychlí a okamžitě se bráníme. Ne, já jsem to neudělal. Yes, but if you want to progress spiritually very quickly, try not to defend. Ale pokud chceš udělat velice rychlý duchovní pokrok, tak snaž se takto nebránit. Yes, because this is very difficult exercise actually. Je to velice obtížné cvičení. Yes. It is said that also we shouldn't explain anything. Just accept whatever Krishna is sending us. Neměli bychom se snažit ani něco vysvětlovat. Jednoduše to máme přijmout, to, co nám Krishna posílá. Yes. And this is one of the needs of the body, like sleeping, eating, sleeping, mating, and defending. Yes. Že to obraňování se, to je jedna z potřeb těla, stejně jako jedení, spaní, rozmnožování. And defending, of course. Bránění se. Yes. Therefore, it's some kind of fasting. Takže se jedná, když tohle praktikujeme, je to určitý druh půstu. Yeah. Not to defend. Nebránit se. Yeah. But even if we are full of false prestige, like here it is mentioned, ale i přesto, pokud máme tady tu falešnou prestiž, here is mentioned this mana, and then is bhangam, of course. Our prestige will, in every situation, will be crushed again and again and again. Takže ať máme tu prestiž jakoukoliv, tak ona v každé situaci bude rozdrcena znova a znova a znova. Yes. So, if we want to be proud, our pride will be hurt many times. Že pokud chceme být pyšní na něco, tak ta naše pýcha bude mnohokrát zraněna nebo zničena. Yes. But as I said, although we have this, we can turn to Krishna with great determination, like Dhruva Maharaj turns to. A i přesto, že se takto cítíme, tak se máme obrátit na Krišnu s velkou odhodlaností, tak jako to udělal Dhruva Maharaj. And if we are sincere, then Krishna will help us to overcome all obstacles, including our false pride. A pokud jsme upřímní, tak Krišna nám pomůže překonat jakékoliv překážky, včetně té falešné pýchy. Yes. Hare Krishna. Hare Krishna. Is there any question or comment? Máte někdo otázku? Yes, please. Někdy, když se nebráníme, když nás někdo útočí, tak to může vypadat, že jsme slaboši a už se mně osobně stalo, a nebo i jiným udaným, že někdo nás útočil schválně jenom proto, aby zjistil, jestli jsme slaboši a nebo ne. Tak co k tomu říct? Sometimes when somebody is attacking us and we are not defending,
So we can look from others like that we are very weak person, and I had experience that sometimes somebody purposefully was attacking me just to prove me that I am weak boy. Uh-huh. And what is the question? Jestli je teda v pořádku se bránit, anebo ne. So the question is it proper to defend ourselves or not? Hare Krishna. Both can be proper. Obojí může být správně. Depends on our purpose. Záleží na naší motivaci. If you are some kind of a role model for others, both, even in this situation, both can be beneficial or not beneficial. Takže tady to, co popisuješ, tak může být v obou případech jak prospěšné, tak i neprospěšné. So we should definitely take shelter of Krishna. Takže je jisté, musíme vzít útočiště u Kršny. And we shouldn't consider how we appear in the eyes of others. A neměli bychom přemýšlet o tom, jak teďkom vypadám v očích těch ostatních. I should consider how do I appear in the eyes of Krishna. Měli bychom přemýšlet, jak vypadám v očích Kršny. Because if I consider how will I be considered by others, this is done because of false ego, actually. Protože pokud přemýšlíme o tom, co si ostatní o mě pomyslí, tak to je ve skutečnosti důkaz našeho falešného ega. Yes, because if this is important, what others think about me, then it's not important what Krishna thinks of me. Takže pokud nám jde o to, co si o mě pomyslí druzí, tak potom je jasné, že nám nezáleží na tom, co si o nás myslí Krishna. Yeah, isn't it? Je to tak? Yes. So, of course, as long as we are not pure devotees, it's very hard to not concern what other think of me. Ovšem, pokud nejsme čistí oddaní, tak je velice obtížné nemyslet nebo nepřemýšlet o tom, co si o tom myslí ti druzí o mě teďka. But it's good exercise. That it doesn't matter what anyone thinks. It matters what's most beneficial for my Krishna consciousness. Takže je to dobré cvičení, je to vlastně, máme přemýšlet, jak je to prospěšné pro můj pokrok ve vědomí Kršny, a ne jak je to, For example, jak mě vidí druzí. one can be a great spiritual leader. Například někdo může být velký duchovní vůdce, But maybe he has some great difficulties, but they are covered. No one knows about them. ale zároveň má velké potíže a skrývá to, že to druzí nevidí. So, although he's maybe spiritual inspiration for many people, Takže i když on je velkou inspirací pro mnoho lidí, and his defamation would be maybe very difficult for these people to take. a jeho prostě Sramota. poškození té jeho prestiže, tak by zranilo mnoho lidí. Yes. Nevertheless, Krishna puts sometimes such people in really
such position, to be defamed. Tak přesto Krišna zařizuje, že takové lidi přivede do takových situací, kde je to vlastně odhaleno, kdy jsou odhaleni. And if this defamation is taken, or infamy is taken as Krishna's mercy, then such person will it's actually acting like Krishna's mercy. A že prostě jim je odebrána ta jejich sláva a pokud se to tak stane, tak je to projev Krišnovy milosti. But if you take it as a curse, then acts like a curse. Bychom to měli brát jako projev Krišnovy milosti, když se nám to stane, ale pokud to vezmeme, že to je teďka kletba, že se tohle stalo, tak potom to bude na nás působit jako kletba. Yes, so our perception is very important. Takže naše vnímání je velice důležité. So whatever happens, we should take it with great gratefulness. Že cokoliv se nám děje, tak bychom měli přijímat s velkou vděčností. If it is fame or infamy. Ať už je to získání slávy nebo té pohany. Like Vishwanath Chakravarti Thakur once said, if someone is praising me, I take it as he's very nice to such a fallen soul. So I don't protest. Vishwanath Chakravarti Thakur říká, pokud mě někdo chválí, tak já to přijímám jako hezky a chovám se hezky k té osobě. And I don't protest. A neprotestuji. But if someone is blaming me and saying bad words about me, criticizing me, I also don't protest. A taky pokud mě někdo pomlouvá, kritizuje a mluví o mě špatně, tak taky neprotestuji. Because he mentions only a small fraction of my bad qualities. Protože ten člověk zmiňuje jenom malinký jako drobek těch mých špatných vlastností. Yeah, so I consider him or her also very nice. Takže já o něm přemýšlím taky velice pěkně. Yes. I've heard once very interesting statement, and it's true actually. Jednou jsem slyšel takový velice zajímavý výrok, který je ve skutečnosti pravdivý. It is said that no one knows so much bad qualities about me than I myself. Že nikdo nezná tolik těch mých špatných vlastností, tak jako já sám. About myself, yes. But no one has so good opinion about myself that I do. A zároveň nikdo nemá o mně takové dobré mínění, tak jako já mám o sobě. Hare Krishna. Is there anything else? Yes, please. Takže jsem nedávno slyšela takový názor, že jako když třeba udaný službě na to hodně jako vydrhne a dlouhou dobu prostě furt jsou nějaký překážky, takže je to jako, že Krišna nám ukazuje, že bychom měli změnit třeba tu službu. Asi jako takhle můžeme to nahlížet. Is it proper to see when we have some problems in devotional service that maybe it's some indication that we should change the service? Is it proper? When it's happening in long time period, you know? What is most important, we shouldn't be attached to particular service. Co je nejdůležitější, že bychom neměli být připoutáni k té určité konkrétní službě, but we should be attached to the service attitude. ale měli bychom být připoutáni k tomu služebnickému postoji. So maybe we are
serving in a certain way for a long time and we are considered also by others to be expert in this. Může být, že sloužíme dlouho, děláme nějakou službu a ostatní už nás vnímají, že jsme v tom velice expertní. Or maybe they don't think like this, they just think that we took this service and and we don't allow anyone to approach it. A nebo o nás přemýšlejí, že jsme si jednoduše tuhle službu vzali a teďkom nedovolujeme nikomu, aby tuhle službu vykonával taky. So we should be attached to the service mood. Měli bychom být připoutáni k té služebnické náladě. And if we can serve in certain situation and we are asked to do this service by our spiritual master especially, then we should perform it. Doesn't matter if it's pleasing to us or not. A pokud někdo nás požádá, abychom dělali určitou službu, zvláště když nás požádá náš duchovní mistr, tak bychom tu službu měli dělat bez ohledu na to, jestli se s tou cítíme šťastní nebo ne. For example, Bhagavata-dharma said that the suffering that I undergo in devotional service are my highest ecstasies. Bhagavata-dharma říká, že to utrpení, které zažívám při vykonávání oddané služby, tak je mou největší extází. Because it's a proper meditation needed in devotional service. Protože v oddané službě je potřeba mít správnou meditaci. It's not about me. It's about Krishna. It's about the spiritual master. It's about service to the devotees. Není to o mně, je to o Krišnovi, je to o duchovním učiteli, je to o službě oddaným. And if I consider, yes, this is difficult and I have difficulties maybe to perform this service, but it's pleasing to my spiritual master. A pokud zažíváme teda nějaké těžkosti a je to pro nás těžké dělat tu danou službu, tak bychom neustále měli si být vědomí, že to těší našeho duchovního mistra. And my spiritual master is very dear servant of Krishna. Můj duchovní učitel je velice drahým služebníkem Krišny. As we sing every morning, how he's actually very confidential servant of Radha and Krishna in the Nikunjas of Vrindavan. Tak jako zpíváme každé ráno, že duchovní učitel je velice důvěrným služebníkem Rády a Krišny v těch hájích Vrindávanu. Yes, and Vishwanath Chakravarti Thakur mentions that in his meditation he's serving Radha and Krishna in their most intimate pastimes. A Vishwanath Chakravarti Thakur popisuje, že ve své meditaci on vlastně slouží ten nejintimnějším zábavám Rády a Krišny. In the form of a small manjari. V podobě malé manžáry. But when he is ordered by other manjaris to go and pick flowers for Radha and Krishna, and he loses this sight of most intimate pastimes, he's not morose. But he's in ecstasy because he knows if I follow this instruction of my Guru Saki, I'll be always the favorite servant of Radha and Krishna. A pokud se stane, že ty ostatní manžáris mu nařídí, aby teďkom šla a natrhala kytky pro Rádhu a Krišnu, a v tom okamžiku on ztratí ten pohled na ty důvěrné intimní zábavy Rády a Krišny, tak není z toho mrzutý, protože chápe, že teďkom ty jeho guru Saki tak mu dali ten pokyn a tím, že je potěší, tak vlastně tomu přinese tu největší extázi. Yes, so this should be our attitude. Že tohle by měl být náš postoj. Maybe it's not so pleasing service, but it's pleasing to my spiritual master. Není to možná příjemná služba, ale těší to mého duchovního učitele. And so I'm in ecstasy performing it. Takže já to budu dělat ve velké extázi. Is this okay? V pořádku. Hare Krishna. Yes, please. Když dáváme jména našim dětem, tak je tam předpoklad, že ty vlastnosti
budou souviset s tím jeho jménem, nebo jestli to záleží taky na Garbhodaya samskára, jako na té síle Garbhodaya samskára. When we are giving names to the children, should we consider the qualities of the children should correspond with the name somehow? Or is it connected to power of Garbhodaya and Samskara? This is the question. Yes, it's hard to know in modern times what are the qualities of the child actually. V dnešní době je velice obtížné vlastně zjistit nebo vědět, jaké ty vlastnosti to dítě má. In ancient times, of course, people were named according to their qualities. V těch dávných dobách se lidem dávaly jména podle jejich vlastností. Yes, for example, Dhritarashtra means one who clings to the other's land, who takes the other's land. Například jméno Dhritarashtra znamená ten, kdo teďkom bude vlastnit půdu, pozemky druhých. Yes, and Duryodhana means one who is very difficult to fight with. Jméno Duryodhana znamená člověk, se kterým je velice těžké bojovat. Yes, and Bhima means ferocious. A Bhima znamená velice prostě mocný. Yes, and wild and so on. Divoký. Yes, so, but in modern times, even a blind man can be called Kamalaksha, the lotus-eyed. Ale v té moderní době i slepý člověk tak může dostat jméno Kamalaksha, to znamená ten, kdo má lotosové oči. Hare Krishna. So we don't know exactly, but we should name the child after Krishna's names. Takže my ve skutečnosti nevíme, a proto bychom měli dítě pojmenovat a dát mu nějaké jméno Pána Krišny. Yes, to always remember Krishna. Abychom vždycky mysleli na Krišnu. And the child will also remember Krishna. Abychom my mysleli na Krišnu vždycky a taky to dítě, aby mohlo myslet na Krišnu vždycky. Yes, he will identify with the name of Krishna. On se s tím jménem Krišny stotožní. So it will be very dear to him, this name. Velice drahé. Yes. So, but our life should be in such a way that this name would be glorified by our example. Ale náš život ve skutečnosti by měl být takový, abychom to jméno proslavovali naším příkladem. Yes, this is most important. To je to nejdůležitější. Maybe we can name the child, but if we don't have full faith in Krishna consciousness, then this name doesn't have so much deep meaning and influence on our consciousness. My sice můžeme dítěti dát nějaké to Kršnovo jméno, ale pokud prostě nemáme tu víru, tak to jméno zas tolik pro nás nebude znamenat a nebude nás ovlivňovat to naše vědomí. And what is the measurement of our faith? It's mentioned by Jiva Goswami. A co je měřítkem té naší víry, to zmiňuje Jiva Goswami. We have Ksatriya Shraddha, that means the only Shraddha or faith that is beneficial for really beneficial for our spiritual consciousness. The only faith really beneficial for our Krishna consciousness is Ksatriya Shraddha. Jediná ta víra, která je prospěšná pro naše vědomí Kršny, je Ksatriya Shraddha. Yes. And the symptom of Ksatriya Shraddha, that means faith in Shastra, is to be greatly determined. A to je vlastně víra v písma. A symptomem této Ksatriya Shraddhy
je ta velká odhodlanost. Yes. So we should have firm faith in Krishna conscious path. That means that we are greatly determined in our spiritual vows. Takže měli bychom mít velkou víru tady v ten proces oddané služby a mít velkou odhodlanost následovat ty sliby. And then the names of our children will be glorified. A tímto způsobem ta jména těch našich dětí tak budou oslavována. Yes. Is this okay? Hare Krishna. Anything else, or we should stop here? Ještě něco, nebo tady skončíme? Okay. Thank you very much for your attention. Shila Prabhupada ki jai, Gaur Bhakta Vrinda ki jai, Nitai Gaur Premanandi, Grantara Srimad Bhagavatam ki jai. Please accept my humble obeisance.